podívejte se na mého vnuka. Všichni jsme do něj vkládali naději. Měl našlápnuto na skvělou muzikantskou kariéru a místo toho okrádá a ponižuje lidi. Hezké povolání. Já musím z něčeho žít. To se musí víc nažit. My jsme měli penízky. Nejhorší je, že lže. Absolutně lže. On normálně obchoduje se lží. Ty si musíš žít skvěle. Řekněte mi, čím se vlastně živí? Petře, vy už přestaňte lhát. Kdyby se alespoň nepohyboval v prostředí pochybných existencí. Ale on ty divný lidi snad ještě vyhledává, nebo co? Přimoňte se například ke mně, to je dráživá pánská ohnivá vůně. Připadá ti, že smrdím? Petr lítá z průšvihu do průšvihu a naše rodina to vždycky odnese. Jsem zvědavý, kdy se s ním rozejde ta jeho Klárka. Nechápu, jak s ním vůbec někdo může vydržet. Kradete, kde se dá, neplatíte alimenty, vraždíte. To je teda geniální, když se dostal 13 měsíců. Že 13 je moje šťastný číslo. Ale já nejsem vynervovaný, já jsem byl okraden. Buď rád, že nemáš takovýho hajza v rodině. Sakra, co je to za strašnou muziku, to se nedá vůbec poslouchat. Nemůžete to někdo vypnout. Na tuhle chvíli jsem čekal rok.